Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, posloucháte Svobodný vysílač nebo YouTubeový kanál případně, ale ať tak či tak, v obou dvou případech vás zdraví Vítek. Každý z nás někdy v životě navštívil nějakou tu jeskyni, ať se jedná o Moravský kras nebo mnohé jiné. Většinou jsme ale absolvovali upravené osvětlené trasy, zážitkové komerční prohlídky pro turisty s pohodlnými schody a průvodcem. Zhasnutí světel na několik desítek sekund znamená pro mnohé tísnivý pocit. Ovšem pro speleologii jde téměř o druhé přirozené prostředí, ve kterém se v jeskyních pohybují. Strmé spády, ostré výšnělky, ale také plazení, brodění nebo šplhání. Jsou jeskyně životním stylem. Jaká nebezpečí číhají v koutech jeskyních domů a labirintů? A jsou všechny jeskyně v Česku už provádané nebo na své odhalení ještě některé teprve čekají? O tom všem si budeme povídat dnes se speleologem, jeskyňářem, který prošel mnohými jeskyněmi po celé Evropě. Mým dnešním hostem je Karel Křtěn. Hezký večer. Dobrý večer. Jak jste se dostal ke speleologii, kdy vám jeskyně učarovaly? Máte to v rodině nebo v generacích před vámi? Protože když půjdeme hodně hluboko do minulosti, do pravěku nebo do doby kamenné, tak každý z nás jsme se pravděpodobně v nějaké té jeskyni narodili. U vás to ale tak žavé není, předpokládám. Není. Já jsem se k tomu dostal vlastně úplně náhodou, protože od malička jsem sbíral kamínky, pak jsem začal studovat střední školu obor užitá geologie a zeměměřictví. A tam jsem se seznámil s kolegou, který taky sbíral minerály, ale už lez do podzemí, kde sbíral neomlácené vzorky, takže mě zatáhl, dá se jít poprvé někam do dolů, do jeskyně a tam to začalo nějak vznikat. Myslíte, že je lepší sbírat minerály vně jeskyní, když jste řekl, že jsou právě omlácené a tak dále, nebo právě v jeskyních, protože jeskyně, prostředí jeskyní je přímo dělané pro uchovávání, je to něco jako konzerva, ta jeskyně, takže tam jsou ty minerály asi lépe uchované, že? No, ono vlastně v těch jeskyních těch minerálů moc není, ono před jeskyněma byly staré doly, takže tam Jáchymov, Příbram, Slovensko. A postupem času člověk zjistil, že nejsou jenom doly, ale i jeskyně, kde člověk může naopak nezbírat minerály, ale objevovat nové věci, chodby. Vy jste zmínil Jáchymov, není to poměrně nebezpečné, to ještě zbytky toho záření, které tam je? Tak je to nebezpečný, lezli jsme tam samozřejmě neoficiálně, ale doba se mění, takže i díky tomu jsem se ze starých dolů šachet spíše přeorientoval na tu jeskyňařinu, která je oficiální. Možná ty doly jsou mnohem nebezpečnější, nebo ty šachty, protože se mohou sesypat, něco se tam sesunout, ale ty jeskyně určitě přece jenom jsou z kamene, tak tam je to v úvozovkách bezpečnější, že? Určitě je to asi bezpečnější, no, tak člověk se maximálně někde zasekne v nějaký plazivce, nebo zabloudí. Ale to je takové úžasné, ten jeskyňářský slang speleologů, plazivka a tak dále. Vy nějak nazýváte třeba chodby, které jsou široké, které jsou úzké, plazivka, máte nějaké další slangy, které neznáme? Jsou to slangy, určitě máme v naší skupině, máme pojmenované jeskyně a chodby, tak třeba maskačka, už ten název je, že tam je opravdu bahna až za uši, jo. A člověk vyleze prostě jak koule, maská to tam. A jaké obleky nebo jaké oblečení musíte přece jenom mít do těchto jeskyní? Vyžaduje to nějaký speciální typ oblečení? Používáme overaly, to je takový tvrdý materiál, takový jedno kombinéza taková, ale dá se líst i v montérkách nebo ve starých hadrech, ale tady ty overaly jsou takový praktičtější, pak se to vymáchá v potoce a celá rychle to uschne. Takže se s tím také zvaně nemažete a nějaké pračky a vyváže, to no, vás to, příliš neláká. To by se ta pračka brzo zničila, ona je to bahno, je docela agresivní a to by to moc dlouho nevydrželo, takže ideální to umýt někde.
řece v rybníku. Je pro člověka lepší i pro podmínky přežití a vyvarování se různým nebezpečím a nástrahám, když jste profesionálním speleologem, když absolvujete nějaký ten kurz, nějakou průpravu podobně třeba jako pro hloubkové potápění nebo horolezectví, tam to asi jinak ani nejde. Nebo se může člověk stát speleologem amatérem a mít stejnou váhu, stejné znalosti? Amatér určitě nemá tolik zkušeností. Já jsem vždycky začínal po boku někoho zkušenějšího, který mě učil jak to lezení, tak třeba základy první pomoci, základy vynešení zraněného kolegy z jeskyně a určitě nikdy jsem nelez sám, ani nelezeme, vždycky lezeme ve skupině, kdyby se stal nějaký problém. Takže určitě je to hodně o zkušenostech, když si člověk řekne ne, tam třeba nejdu, tam je to nebezpečný, nebo se to vystrojí, nebo se třeba něco odstřelí, aby se tam dalo protáhnout a tak různě. No. Tu praxi lezení v jeskyních nebo chození v jeskyních, tak musíte kombinovat i s horolezectvím, protože tam člověk i leze. Určitě, to znamená, určitě, že to není jenom standardně chození v jeskyních. Určitě je to o tom lezení, spolupracují vlastně všechny tady ty jeskyňářské organizace se speleologickou záchrannou službou a ve volném čase chodíme líst do přírody, na stěnu, na skály, aby člověk získal nějaké zkušenosti. Máme i lezecké trenažéry, kde se učíme, předáváme si nějaké zkušenosti, typy. Takže co se člověk naučí, tak pak se tady může hodit samozřejmě. Speleologie vlastně není vědním oborem nejblíž, k tomu má asi geologie, nebo jak je to vlastně? Protože dříve ještě v Československu jsme měli profesionální speleologii pod hlavičkou Geografického ústavu Brno, tehdy spadajícího pod Akademii věd, ale dnes už to není, že vlastně profesionální speleologie jako obor v Česku. Není to profesionální obor. My jsme vlastně, já jsem ze skupiny 105 Geospeleolos, která má sídlo v Bubovicích, to je český kras, okolí Karoštejna, svatého Jána. Jsme jednou ze, tuším, myslím, že se 60 skupin z celých Čech a Moravy a vlastně nás zaštiťuje Česká speleologická společnost. To jsem se chtěl právě zeptat, kolik těch skupin je, jejich tedy 60, ale kolik lidí čítá ta každá skupina? Různí se to, nebo jsou stanovená nějaká pravidla, že pod určitou skupinu spadá tolik a tolik lidí? Pravidla nejsou, různí se to, je to podle zájemců. A vás je kolik? My jsme jedna z nejpočetnějších v českém krasu, nás je tuším něco kolem 50, ale jsou menší, kde je, já nevím, 5-10 členů. Je to o zájmu lidí v té lokalitě. Moravský kras, tam jsou taky velké organizace, protože tam je to taky velké, takže... Ano. Ale je to různý, no. A bohužel, teda musím říct, takže zvyšuje se věkový průměr a moc nepřibývají mladí, no. Ten zájem poněkud nějak upadá, no. Myslíte, že to je chybou dnešní přetechnizované společnosti, anebo není dostatečný marketing, jak si české speleologické společnosti pro upoutání nebo atraktivitu na těch jeskyní? Protože je to fascinující záležitost. Akorát ti mladí, jak si nedokážou vyhodnotit, že to fascinující je, v podstatě nevědí, o čem to je. Já si myslím, že to je obojí, protože dneska si ty mladí si to pustí na internetu a už se jim nikam nechce jo, se stačí zaprasit. Ale i určitě nalákat nějaký mladý nějakýma poznávacíma táborama, kroužkama, kruzama. Bylo by to určitě do budoucna dobré, no. Když začneme lehkou teorií, jak vlastně vzniká taková jeskyně v tom souvislém kompaktním skálním masivu? Přece to není jenom tak, že se v pevném žulovém kameni vyhloubí velký nebo menší tunel. Mnohé skály, třeba Moravský kras, jsou prošpikované jeskyněmi skutečně jako ementál. Jak taková jeskyně vzniká? Protože člověku se až nechce věřit, že to všechno vyhloubila voda. Takový obrovský prostor, takové obrovské prostory. Ty vzniky, to je jedno ze součástí našeho vlastně bádání, ne naší, ale všech skupin, protože ty vzniky těch jeskyní jsou různé. Může to být voda, může to být voda, ale jakoby led. Můžou to být různé výplně, v Labských pískovcích třeba vznikají jeskyně posunutím různých kvádrů a tak. Takže ten vznik těch jeskyní není vždy stejný, je to různé podle místa, stáří. A jak dlouho může vznikat, řekněme, 10-metrový úsek běžné průměrné jeskyní chodby? Jak byste to odhadovali? Je to 1000 let? Nebo vůbec nemám takovou tu elementární představu? Si přiznám, že taky ne. Asi je to hodně dlouho, nebo hodně dlouhá doba.
ale nedokážu si odhadnout, když vidíme, jak dlouho trvá narůstání krápníků, což jsou milimetry, tak tvorba takovýchto jeskyní několika kilometrových i no. To může být 10 000, 100 000 let. Jsou třeba typy hornin, ve kterých se jeskyně tvoří snáze, je vápenec, pískovec, nekrasové horniny, protože se mělo za to, že v nekrasových horninách jeskyně nevznikají, ovšem ve venezuelských stolových horách jsem se dočetl, že jsou právě křemencové jeskyně, ale to je spíš rarita nebo výjimka. V jakých horninách tedy vznikají jeskyně snáze? Tak nejčastěji je to samozřejmě ve vápencích, který se, jak bych to řekl, ta voda tam pracuje, voda se nasycuje a je to hodně spjatý s tou vodou, geologií, tlakem, stářím. Aha. Samozřejmě máme i solné jeskyně, který zase hodně mění tvar, samozřejmě zasypává se to voda. Ale vápenec je takovej nejtypičtější a nejtrvanlivější. No, a když porovnáte třeba český a moravský kras, liší se nějak kontrastně tyto dva komplexy, jeskyní komplexy třeba v rámci typu horniny? Pražské jsou více pískovcové třeba. Přiznám se, že já jsem teda z toho českého krasu, takže Jo, ten moravský to už neznáte. Takže moravský znám taky, ale ne tolik. A jste takový lokal patriot docela. Takový, ano. Morava už je daleko. Morava už je daleko, je samozřejmě nádherná, jezdím tam rád, ale nemám s ní takové zkušenosti, jako tady v českém krase, která je jasně domovina. A když porovnáme třeba českou metropoli Prahu, tak kromě Prokopského údolí nachází se třeba v samotné Praze, myslím ve vnitřní Praze nebo v nejbližším okolí, nějaké další jeskyně, které jsou třeba méně známé, protože Labské jeskyně, to už je přece jenom střední Čechy, pomezí toho středu a severu Čech. Co Praha? Určitě Praha je hodně zajímavá. Nedaleko tady v Radotíně je vlastně nejdelší jeskyně na území města Prahy. Je v lomu Špička, jmenuje se Nedělní jeskyně. Objevili kolegové v roce 2003. Tak to je poměrně nedávno objevená. Na své objevení tak dlouho čekala, jak je to možné vůbec, protože to je poměrně v civilizaci. No právě je to, vlastně doteďka činný lom. Aha. A při obchůzkách tam narazili na díru a objevili tu jeskyni. Bohužel v nynější době je jeskyně zasypaná, protože se to nelíbí paluje. Těžařům. No. Stačili jsme nějak zaevidovat, něco zmapovat, nicméně byli bychom rádi, kdyby tam do budoucna nějaký ještě další průzkumy ještě byly, protože při délce 120 metrů tušíme, že tam ještě budou velké objevy. A nemáte třeba mezi sebou spory, jako vy, jako speleologové jeskyňáři a těžaři, protože oni vám ničí vlastně to, co vy objevíte v podstatě a vy nemáte nějaké páky, jak je přinutit k tomu, aby se vyhli této určité oblasti v rámci těžebního průmyslu? No, spory občas bývají, ale když se dá domluvit, dá se domluvit. No. V českém krase, tak třeba když objeví nějakou jeskyni, chápeme, že to je v dobývacím jejich teritoriu, tak nám dovolí zmapovat a pak ji následně vytěží. No. Takže vlastně to, co vy objevíte, tak oni v podstatě zničí. Ale když se jedná právě o tu Prahu a Prokopské údolí, jsou o tom i mnohé články na internetu, že tady jsou i nějaké armádní prostory, jezdí tady kamiony, jsou jaksi železnou mříží zabezpečené ty prostory, jeskyní prostory vyhloubené do skály. Dostali jste se k něčemu takovému třeba? Dostali, tady Praha je bohatá na podzemí. V divoké šárce podzemí z druhé světové války, polního letiště, prosek, tam jsou zase krásné staré lomy na Pískovec, Petřín, Uhlí. Ani netuším, sám netuším, kolik tady toho je, ale je to hodně, bohužel většina je nepřístupných. Pro vás přístupných? Také ne. Je to, buď to je to na soukromém pozemku, nebo je to nějak zabezpečené. To znamená, soukromé pozemky jsou i pod zemí, pokud tak správně chápu. Jo, nejenom na zemi, nebo respektive nad zemí, já nevím, jestli je to nějaký sloup, tuším 1 kilometr nad zem, se to považuje za soukromý sloupec, který je jakoby nad zemí, metr krychlové, tak to je také soukromý, ale i pod zemí. Já tak to netuším teďko přesně, jaká je tady ta přesná definice, ale nedávno jsme byli právě někde na proseku, kde jeden pán, se mu propadal sklep, tak nás tam pozval a zjistil, že tam je starý právě nějaký pískovcový sklep. No vidíte, tak měl ještě větší sklep. Tak to chtěl zmapovat, aby věděl, co tam je a
bohužel následně to musel z bezpečnostních důvodů zalejt cementopopílkem. No. Že se mu propadal v podstatě i základy budovy. No, že jsme to zmapovali, ale bohužel už se tam nedostane. O tom uhlí na Petříně možná bych se tolik nerozšiřoval, protože aby vám tam zase nevlétli nějací těžaři a začali těžit Petřín. Ale toho uhlí tam předpokládám tolik není. Asi není, no. Tak určitě vlastně přirozený vstup do podzemí se hnedka dalo využít k rozšíření a stavbě nějaké továrny. Ale na území města Prahy nechci teď plácat nějaké nesmysly, ale vím, že třeba v Bráníku je podzemí, ale jestli už to bylo součástí nějakého přirozeného, nějaké pukliny, nebo jestli to bylo účelně tam vybudováno, to netuším. No. Vy jste procestoval i řadu evropských jeskyních labyrintů, k ním se postupně později dostaneme, ale začněme těmi českými, jaké jsou nejdelší nebo největší jeskyní komplexy v Česku. Druhým největším je tuším takzvané Rudické propadání, které je už teď přizpůsobené té klasické komerční zážitkové speleologii. Je to tak? Určitě. Moravský kras je asi v tomto směru nejbohatší, nejdosáhlejší. Co se týče českého krasu, je taky dlouhý, ale musí se vlastně veškerá ta délka těch jeskyň spojit. No. Až to na Moravě to mají tak nějak komplexní. Jakou základní páteřní síť u nás v České republice vlastně máme a kde jsou ty jeskyně situované? Notoricky známý je Moravský nebo Český kras, Kateřinské jeskyně, Balcarka, Punkevní jeskyně a tak dále. Tam jsme všichni zřejmě asi byli na pomezí Koněpruské jeskyně, Boskovské, Dolomitové jeskyně, Sprašovské, Arkomitové jeskyně, Chynovské jeskyně, já nevím, na Bohelnicku třeba Javoříčské nebo Mladečské jeskyně. Co dál, v jakých oblastech je nejvíce jeskyní třeba? Je to v okolí vlastně těch Vápenců, tady jsou to ty Slivenecké, Devonské a táhne se to od Berouna, ještě za Berounem, až vlastně po Prahu. Teď bych přesně musel vidět geologickou mapu, si to nepamatuju. Jasně. Přesně. Je vlastně vůbec přesně změřená hloubka hranické propasti třeba, protože odhady se různí mezi 600 až 800 metry. V jaké hloubce leží dno hranické propasti? Ví se to vůbec třeba? Ještě není definováno přesné dno a otázka je, zdali bude někdy určeno, protože ta hloubka je nepředstavitelná. Potápějí se tam zkušení potápěči, mají speciální náplně vzduchové, kyslíkové bomby, pouštějí si tam i roboti a už je to na pokraji lidských sil, takže už je to o té technice, ale jestli bude zjištěno někdy dno, těžko říci, doufejme, že ano. To je docela zajímavé, protože třeba Mariánský příkop, ten má 10 000 metrů, nebo něco na 10 000 metrů, to bylo možné změřit a to jeskyně na pomezí, tak to není možné změřit. No, on to není souvislý, jak bych řekl, flák dolů, ale právě ta členitost, takže je to trošku složitější, se tam různě proplétat i těma chodbama. Tak o to je to složitější, no, že se tam nedá pustit jenom nějaká sonda na provázku. No. Jasně. Češi jsou v jeskyňářství mimořádně aktivní, máme v tom tradici několik historicky skutečně významných speleologů, Jindřich Venkl, Karel Absolon. Je podle vás Česko jeskyňářskou velmocí? Určitě ano. Je to ta touha od trampingu po jeskyňaření, uchylovat se do přírody, objevovat. I ten vznik vlastně České speleologické společnosti, to bylo 12.12.1978, tak to období prostě uniknout z města do přírody a objevovat, v tom je ta tradice a ta zkušenost. No. Kolik třeba kolegů znáte, kteří vášnivě propadli speleologii, nejenom tedy z vašeho oddílu, který čítá 50 lidí, 50 hlav, ale setkáváte se třeba nějak napříč? Setkáváme se, každoročně děláme, jako všichni, tradiční setkání jeskyňářů. Každý rok je to v jiné lokalitě, aby jsme se právě potkávali, poznávali. Minulý rok to bylo v Moravském krasu, letošní rok to bude v Čechách na Zlatém koni zase. Příští rok uvidíme, to si předáváme takzvaný horký brambor, která organizace další to bude organizovat a setkává se nás tam kolem 200-300 třeba. A to nepřijedou zdaleka všichni a všichni se známe z toho kolektivu, takhle různě. No. Předpokládám, že pro vaše setkání volíte tradiční prostředí, nikoli jeskyně třeba. Tak velká jeskyně není asi někdy. Tak velká není a
ani tam nechceme. Tam bychom se nevešli, ale je to vždycky v blízkosti jeskyň a v té dané lokalitě a součástí toho setkání je, jsou samozřejmě exkurze, kdy ta daná skupina nabídne těm ostatním ukázat, pochlubit se, co v té lokalitě mají, co nového objevili, jak postupují práce a tak. Speleolog neboli jeskyňář, český jeskyňář Karel Křtěn je hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonová zdraví Vítek a po písničce pokračujeme v našem programu dál. Hezký večer. Speleolog, český jeskyňář Karel Křtěn je hostem na Svobodném vysílači. Vy posloucháte povídání o jeskyních. Jak vlastně lidé využívali jeskyně v historii? Nejenom co do umělecké tvorby, ale i jako úkryt, skrýč nebo obydlí, nebo také útočiště před predátory nebo nepřízní počasí. Jeskyně měly obrovský význam pro dávné civilizace. Podařilo se vám třeba najít při zkoumání jeskyní nějaké staré artefakty nebo malby na stěnách, které dosud nebyly objevené třeba? Určitě, konkrétně tedy v bulharských jeskyních, tam jsme objevili nějaké právěké zvířata. Ještě zkamenili? Ještě, no, byly to lebky, zoubky. Aha. Vzali jsme si dva vzorky, poslali jsme to jednomu panu profesorovi do Brna a ten určil, že to byl jeskyní medvěd, lev. Ale jinak, co se týče kreseb, jeskyních anebo archeologických nálezů, to jsem nikdy neobjevil, to už bylo objeveno přede mnou, no. Ale určitě se ještě něco objeví. Díky klimatu v jeskyních zdejší prostředí funguje doslova jako konzerva, jak jsme si říkali v rámci těch fosílí. Všechno se tam zachová, včetně těch maleb asi a těch skamenělin, protože standardně, i kdyby byly na zemi mimo jeskyně, tak by se asi neuchovaly v takovém stádiu. To určitě ne. Tam to postupem času to hlavní konzervat to zakrývá zemina, která to krásně uloží a stálá teplota, což je kolem 8-10 stupňů. No. Jaká je třeba nejstarší kresba v jeskyních v České republice? Dočetl jsem se, že by to měla být malba v jeskyních v Býší skále na Moravském krasu z pozdní doby kamenné před 5000 lety. Je u nás nějaká starší buď kresba, anebo třeba nějaké artefakty, fosílie, cokoliv? Tak to si nejsem vědom, bohužel. Jasně. Co třeba v zahraničí? Setkal jste se s nějakými dalšími unikátními malbami v jeskyních, anebo třeba artefakty, když opomeneme třeba tu bulharskou jeskyni, kterou jste navštívili? Setkali jsme se, teď přesně netuším, jestli to bylo Bulharsko nebo Rumunsko, my tyto dvě země vždycky spojujeme v jednu expedici a ty zážitky se tam trošku mísí, tak tam byly nádherné právěké kresby nějakého lunárního kalendáře, malované netopířím guvánem a krví. A dneska je to přístupná jeskyně, teď si bohužel nespomenu na název, ale to bylo hodně zajímavé. No. To je s těmi netopírami nebo upíry, to je docela zajímavé právě v Rumunsku, v Transilvánských Alpách, tak tam to má asi velkou tradici, že ti upíři. No, tam už je netopíři. To trošku už takový turistický, no. Oni tam možná něco i přikreslí, že? Určitě, no já myslím, že ten hrad, kam teď provádí turisty, tak jsou tam snad 2-3, ale skutečně je někde jiný, ale je to dobrý marketingový tak. Měl by být speleolog rozvážný, nejdřív si všechno raději dvakrát rozmyslíte, než někam lidově řečeno vlezete, nebo se vyplatí určitá dravost, touha objevovat, prozkoumávat, neutlačuje tahle touha do pozadí takové ty primární varovné instinkty? Trošku ano, je to jak kdy, no, samozřejmě, když člověk objeví novou díru, tak tam vleze hlava, nehlava, ale vždycky je samozřejmě jištěnej někým, kdo ho podrží, i kdyby za nohy. Teď jsme nedávno objevili u kolegové jednu jeskyni, vstup byl možný pouze po hlavě, takže jsme se drželi za nohy a pak jsme se vytahovali, aby tam člověk nezůstal. Ale možná opačně, právě po těch nohách se tam spouštět, ne? To... Ne hlavou, ale opačně. My jsme se chtěli podívat, kam až to vede. Jo, jasně. A bohužel to šlo jenom po pás, takže jsme tam jenom tak jako nahlídli, svítili světlama a to šlo jenom po hlavě. No. Takže vrhat se do nebezpečí po hlavě. Je tu případ třeba doktora Černého, který se ztratil s průvodcem v kateřinských jeskyních a našel ho až druhý den milionář, u kterého doktor Černý spal. Dá se v jeskyních ztratit? Přihodilo se vám to už někde? Mně ne, ale mám samozřejmě kolegy, kteří se ztratili a je to, nebo ztratili, spíše se jim tam něco stalo
A to spíš byla taková neopatrnost, že řekli, jdeme na danou lokalitu, ale v té lokalitě bylo 5 jeskyň, takže chvilku trvalo zachráncům, než vytipovali tu jeskyni. Samozřejmě to byla ta poslední, kde hledali, nakonec ho našli, ale kdyby řekl tu správovou jeskyni, kam jde, tak by záchrana byla rychlejší, nic se nestalo. Takže, nebo podchvat. A co se mu stalo, jak si zasekl se tam? Nebo co se mu stalo? Nějaký vyvrknutý kotník, něco, takže bohužel byl tam delší dobu než chtěl, takže z toho potom podchlazení, ale jasně. To bývá nejčastější vlastně úraz nebo zranění v jeskyni, že člověk tam zůstane a podchladí se. No. Když budoucí horolezec zdolá svou první horu, vystoupí na vrchol, na svůj první kopec, jak jste to měl vy? Protože něco jiného je navštívit nějakou jeskyni například v Praze, Prokopském údolí nebo Moravský český kras, ty turistické průvodcování, jak jsme se o tom bavili, a vydat se do jeskyně, kam běžný člověk hned tak nevkročí. Jak to bylo u vás, kdy jste začal objevovat veřejně nepřístupné jeskyně? Bylo to na začátku. Na začátku úplně bylo to na střední škole, když mi bylo 18, už nějakých 17 let, a byla to právě Příbram, Jáchymov, Slovensko, kde jsme objevovali stařiny ze 16. století, kam opravdu 400-500 let nevkročila lidská noha. Tak to bylo zajímavé. No. To musí být fascinující pocit. A potom vlastně tady vlastně ještě v té jeskyni nedělní, tak tam jsem objevil, nebo ne, neobjevil, objevili kolegové, ale já byl první, kdo se dostal do úžin, protože oni byli trošku silnější s pupkama, takže jsem byl vybrán já, který první prozkoumal jednu z chodeb, a to bylo taky zajímavé, že tam vůbec nevím, jestli tam bylo přede mnou nějaké pravěké zvíře nebo pračlověk, těžko říct. Je to takový adrenalin a člověk neví, co ho tam čeká, a je to nádherný. Když jste se poprvé vydal do běžně nepřístupné jeskyně, už jste byl nějak vybavený, nebo jste měl jenom čelovku a pár základních věcí, které v jeskyních potřebujete? Tak ze začátku to vybavení bylo takové po domácku. V té době ani nebyly takové možnosti jako dneska, takže si člověk ty čelovky dělal doma na koleni, nebo od známých ze šachty získával lampy. Zkušenosti nějaký byly menší od kolegů, ale to vybavení bylo slabší. Dneska už si koupíte v podstatě cokoliv na internetu. Cokoliv, ani to. Ani nevíte, k čemu to je. Třeba ty nový to začínají. No. To bych se zeptal právě, protože jeskyňář musí na místo donést spoustu vybavení, zásob a tak dále. Jaké jsou ty základní nástroje, bez kterých se žádný jeskyňář vůbec neobejde? Tak určitě je to světlo, určitě je to záložní zdroj světla, voda, pokud možno, a izofolie proti prostě. To znamená, že chlazení, no. Si to ještě jaksi vpravíte pod oblečení? A to je taková malá izofolie, taková hliníková, vlastně, jak používají záchranáři, jak používají připravit ty zraněné na těch nosítkách, tak to používáme taky, to se dá dát do přilby, do kapsy. Vy jste se před chvílí zmínil, že to vybavení před, já nevím, 20 lety a dál nebylo tak dokonalé, jako je teď. Jak se vlastně změnila ta technologie? Jsou jeskyňáři dnes více se spoléhají na tu moderní techniku, než na ty své dovednosti? To ne, dovednosti jsou hrozně důležitý, ale ta technika to samozřejmě hrozně usnadní. No. Dříve nám ty světla svítily, to byly takové bludičky, dneska to osvětlí celou jeskyni, moderní světla, i to lezecké vybavení, dřív se to dělalo na soustrohu, nebo se to tahalo ze zahraničí za těžké peníze. Jsou to hrozně velký pomocníci, jak při tahání materiálů. Co to třeba je v rámci toho lezení? Musíte mít vlastně v podstatě stejné propriety, stejné nástroje jako horolezci, znamená mačky a tak dále. Jsou to přesně ty horolezecký různý hejblátka, lana, všechno tady to vybavení, a dneska ten vývoj jde tak rychle, že už je toho moc. A vychytávek je strašně moc a opravdu to neskutečně usnadní. Jasně. Jakýkoliv transport. Absolvuje někdy jeskyňář nadšenec výpravu do jeskyně sám, nebo je takovým nepsaným pravidlem, že musí být minimálně dva lidé, aby se navzájem pomohli v případě potřeby, v případě ohrožení? Tak jak se to dělá mezi jeskyňáři? Nepsané pravidlo je nejlépe ve dvou, právě kdyby se stala nějaká nehoda. Chodíme i někdy sami, je to přelom takhle, když je zima, když je sníh, což teď bohužel není, tak to chodíme spíše objevovat, když se na povrchu objevují takzvané masné fleky, tak si děláme poznámky do mapy, že tam
tudy proudí teplý vzduch a pak tam jdeme zkoumat. Aha. Když je tam díra, tak tam člověk leze, ale vždycky dá říct, kam jde a kde se pohybuje. Aby, a když se neozve do určité doby, aby tam za ním někdo šel a hledal ho. To je hrozné. S jeskyňářem se někam vydat, tak vidíte díru, už do ní vlezete. Když nemám na sobě, když nemám na sobě kvádro, tak ale jasně. I to se dá sundat. No. Jasně. Zažil jste třeba někdy takovou situaci, že jste se opravdu bál, pocitoval jste strach, že jste se kdesi zasekl, nebo jste byl vystavený nějakému skutečnému nebezpečí? Zažil jste někdy takovou situaci? Tak když jsem začínal, tak samozřejmě jsou to takové sranda křty ohněm. Prolez si támhle tu úžlabinku, všichni to obejdou, ale musí se ten nový člen pokřtít, takže ho protáhnou tou nejužší, nejzaplácenější chodbou. Já jsem se zasekl, pro představu, jo, mám 170 cm, 50 kg, jasně. Ale i pro mě jsem se zasekl a chce to zachovat klid a ze všeho se dá dostat, nebo vás vytáhnou nějak za nohy, jasně. Za hlavu. Takže takový pravý jeskyňář by měl mít tělo v podobě takové, jak si žížaly, je dlouhý. Je to ideální, ale mám kolegy, nebo hodně kolegů jsou chlapáci, ale taky tam jaksi vtečou, takže dokážou se tvarově trochu přizpůsobit. Když vlezete do nějakého otvoru, zkoumáte, co je za ním, jak je další chodba veliká, jak je hluboká a tak dál, zakreslujete nějaké mapy, abyste usnadnili průzkum dalším jeskyňářům po vás, nebo jak si jeskyně vlastně nafocují a dokumentují? Vy jste říkal, že tehdejší čelovky měly jaksi charakter bludičky, dnes už osvětlí celou jeskyni téměř, takže s tím nafocováním je to asi také jednodušší. Určitě, no. Když jsme fotili na film s bleskama, s karbitkama, blesky, karbitky používáme dodnes, ale při dnešních digitálních fotoaparátech si člověk prohlídne hnedka, jak fotka vypadá, když to tenkrát jsme vylezli, zjistili, že se fotky nepovedly a museli jsme jít znova. No. Bylo to takové zase takové překvapení, že se člověk těšil při tom vyvolávání filmů, co vznikne, ale kolikrát to nevyšlo. No. I s tím osvětlením v podstatě je to dnes také jednodušší, když vlastně z těch fotek vidíte možná tu jeskyni ještě lépe než v tom reále, ne? Je to, no, pak ty barvy vylezou a je to úplně, člověk si na těch fotkách i uvědomí, všimne detailů, kterých si ani nevšimne ve skutečnosti, protože se věnuje tomu focení a měření a je tam přitom moc práce docela, takže si to prohlídne až v klidu venku, no. A jsou proto zakreslování a měření a dokumentace nějaká sjednocující pravidla, protože jeskyní dom se nedá jen tak lehce změřit, to, co se jednomu jeskyňáři zdá obrovské, protože v větších prostorách třeba ještě nebyl na základě jeho zkušeností, tak druhému se zdá jako průměr, protože má zkušenosti s mnohem větších jeskyní, je to značně subjektivní. Máte nějaká základní pravidla, kterými se řídíte při jaksi zakreslování těch jeskyní? Pravidla máme vlastně o postupy. Postupy. Vyčleníme si body, natuhujeme si lanka. Aha. Je to vlastně geodetické měření jako na povrchu, tak vlastně vevnitř s rozdílem použití různých sklonoměrů a ještě různých jiných gyrokompasů, mašinek navíc. Je to trošku složitější. Někde se i dělá i 3D mapování, takže focení kolem do kolečka. Je to trošku složitější mapování než na povrchu, ale... A měříte třeba i hloubku? Určitě, hloubky jsou důležitý, no. A jaké jsou nejhlubší jeskyně třeba i z toho českého krasu, které jste objevili nebo navštívili? My máme nejhlubší jeskyni Čeřinku. Co všechno musíte zvažovat, než se rozhodnete vlézt do nějakého otvoru, nějaké díry, jak vy říkáte. Samozřejmě si svítíte na cestu, tak víte, co vás bezprostředně čeká, ale jaké faktory musíte zvažovat, než učiníte ten první krok dál, co všechno může hrozit? Tak určitě to je počasí, jo, jestli nelezeme nikam, když jsou přívalové deště, nebo ano, tak, aby jsme tam se někde nezasekli, jak jsou mnohé případy z médií, takže určitě počasí a i roční období. Teď máme vlastně klid, protože teď zimujou netopíři, takže teď nalezeme. Byli jsme před 14 dněma sčítat netopíry, ale teď jim zase dáváme klid na spánek. Říká se, že netopíři se pohybují nebo respektive se vyskytují v prostředí, které jim svědčí. Jaké prostředí jim svědčí netopírům? Svědčí jim to vlastně hlavně to jeskyní, ale nejen jeskyní, oni přezimují i v dolech, ve stromech, v budkách pro netopíry. Ale jeskyně jim svědčí, je tam stálá vlhkost,
teplota 80 stupňů. Když jim to nesvědčí, tak oni se vlastně i přes tu zimu jednou nebo i dvakrát probudí a přelétnou si někam jinam. Kolektivně, jak si? Kolektivně nebo i podle jedinců, podle toho, kolik jich tam je, tak se přemístí. Uh-huh. Někam, kde je to pro ně lepší. No. A říká se, že mizí netopíře, je to pravda? Nebo bohužel, asi jak jde. V jeskyních u nás vlastně dá se říct, tak přibývají. Uh-huh. Tam ta ochrana se zvětšila, takže v jeskyních přibývají. Asi mizí v těchto městských oblastech. Je to zateplování těch domů a těch škvír různě. A ono je také asi nepohodlné pro někoho, když se mu usídlí netopír třeba za oknem, co v takovém případě dělat? Určitě je to nepříjemné, ale jsou na to, jsou spolky, u nás je to ČESON, ochranářský spolek, který má své internetové stránky a když se něco takového stane, nebo když vám lítne netopír do bytu, nevíte si s ním rady, ono většinou stačí otevřít okno, roztáhnout záslony a odletí, ale když si s tím nevíte rady, nebo narazíte na nějakou kolonii na půdě, která vám tam nevyhovuje, ono přece jenom z toho guvána, z té moči je trošku smrádek, no. Takže zavolat, oni je odchytějí a přemístí je na vhodnější lokalitu. Aha. Speleolog neboli český jeskyňář Karel Křtěn je hostem stále u nás na Svobodném vysílači. Posloucháte naše programy, od kterých vás zdraví Vítek a po písničce pokračujeme dál. Hezký večer. Dobrý poslech vám přeje Vítek. Od mikrofonu naším hostem stále zůstává Karel Křtěn, speleolog neboli český jeskyňář. Když jsme se před písničkou dotkli tématu strážkové činnosti, abyste se nevystavil nebezpečí zaplavení chodeb, do kterých se vypravíte, bývá tohle velkým problémem stoupající hladina vody v jeskyních i v České republice? V Českém krasu asi tak moc ne, ale v Moravském krasu určitě. No. Asi když je voda čistá, tak je to něco jiného, než když je zakalená, plavou v ní větvičky, což indikuje příliv vody zvenčí asi, že? A o to více by se měl mít ten jeskyňář na pozoru. Mm-hmm, asi. Určitě, no. Zjišťujete si třeba předtím, než vlezete do jeskyně v rámci meteostanice, nejbližší meteostanice, jaké bude počasí v nejbližších hodinách? Určitě to je jedno ze základních aspektů, když někam vlezeme, zjistit, jak bude, no. Uh-huh. Aby nás něco nepřekvapilo. Někdy nás to teda překvapí, když vylezeme a začne v květnu sněžit, ale to jsou náhody. Jak prudký bývá proud vody v jeskyních, protože může být celkem nesnadné překonat odpor té vody. Čelil jste někdy něčemu takovému třeba? Na Moravě jsme lezli a tam je to, nebylo to, tam to takhle teče furt, teď nevím přesně na jaké lokalitě to bylo. Jo, myslím, ano, rodické propadání. Tam je to sprcha, no, to je, jo. Když vám někdo leje kýble vody za hlavu, takže lezete po žebříku, tam je dobré i si i se jistit samozřejmě, no, jinak vás to spláchne. Jasně. Do výlevky. Co třeba zcela opačná situace vzhledem k narůstajícímu suchu v České republice, protože s úbytkem podzemních vod v některých jeskyních přestala odkapávat voda a růst krápníky. Jak velký problém to je? Já myslím, že do budoucna je to určitě velký problém, no, co se týče i nejen jeskyní, ale vlastně vůbec vody tady v Čechách. No. Musí mít pro tvorbu krápníků ta takzvaná skapová voda nějaké ideální chemické složení, hodně vápníku třeba, nebo obsah cizorodých látek. Je to hodně důležité nejen množství té skapové vody, ale i její chemické složení. Určitě, no. Vlastně se, podle toho se tvoří různé druhy těch krápníků. Zase je to voda, tlak, teplota. Nám vznikají třeba nádherná excentrika, to jsou krápníky, které rostou úplně jiným směrem, než mají. Co se má ze země nahoru? Oni rostou tak, různě se točejí nahoru, dolů, je to proti gravitačním zákonům, a pak nahoru, dolů, samozřejmě stalaktity, stalagnity. Složení je důležitý, no, jestli je tam příměs železa, nebo různých kovů jiných, jasně. Podle toho je zbarvení. A jak si to vysvětlujete, ty záležitosti proti gravitačním zákonům, že vůbec je možné, aby něco takového vzniklo? To netuším, ale je to nádherný. Příroda se s náma dělá opravdu divy. Ano, nejsou to jenom krápníky, ale vlastně jsou to i ty minerály, že? Když se vezmeme krystaly minerálů, to je taky neskutečný, co příroda s vodou, s tlakem, se vším dokáže. No. Jaké bývají v jeskyních teplotní podmínky? Nemyslím ani tak skutečnost, že tam bývá o dost chladněji, to je celkem logické, každému je to tak nějak jasné, ale je teplotní klima v jeskyních nějak stabilní podle hloubky?
Když je jeskyně hlouběji, tak tam bývá třeba ještě větší. Je tam, ano, samozřejmě, když čím je to hlubší, tak je tam větší teplo, chodu je zima. K tomu slouží právě to sčítání netopírů, které my zakreslujeme jak druhy, tak počty do těch mapiček těch jeskyň. Zároveň se u toho měří teploty a zjišťujeme, jaké teploty jim vyhovují, jak se mění teploty v jeskyních a vlastně, co jim nejvíce vyhovuje. Takže není to jenom o těch netopírech, ale o těch klimatických změnách v té jeskyni, které se nejsou jenom na povrchu, ale jsou i v podzemí. No. To znamená, že teploty v jeskyních se také mění? Čím je to způsobené? Protože v jeskyních je stabilní prostředí přece jenom, že je zakonzervované. Ano, může to hodně dělá to ta voda a prostředí okolní, vegetace, když nahoře vykácíte stromy, tak zase půda víc promrzne, takže ono je to všechno tak nějak zpětí dohromady. No. Víte, jak to všechno vlastně hierarchicky se vším souvisí. V některých jeskyních bývá teplota 15 stupňů, ale dočetl jsem se, že v některých jsou dokonce pouhé 4 stupně. Dimáňovská jeskyně na Slovensku třeba, tradovaná jako nejstudenější jeskyně. Podle čeho závisí tady ta teplota v jeskyních, jsme si řekli, v rámci vykácení těch stromů, voda, vegetace a tak dále. Ale ty 4 stupně, to je poměrně velké rozpětí. Je. Je to i nadmořská výška, okolní podnebí. Jsou jeskyňáři otužilejší a zdravější než ostatní, protože vy máte větší odolnost na ten chlad. Asi jo. No. Tu izolační vrstvu na těle, která vás chrání, ale i tak. Asi jsou otužilejší, ale jako přiznám se, že nejsem otužilec, že bych teď skočil do Vltavy. Jasně. jako jsou otužilci z Bráníka, ale otužilost tam určitě nějaká větší asi je. No. A on se člověk tím plazením a tam různě tak se i dost zapotí, zahřeje. Jasně. Napadá mě vlastně, jestli je hodně jeskyňářů astmatiky, protože jeskyní klima značně přispívá k léčení dýchacích potížích, je to tak? Určitě jsou mezi nimi astmatici. Jdu se tam nějak vyčistit. No. Bývá v některých jeskyních třeba menší koncentrace kyslíku, pokud jsou třeba hodně hluboko, já nevím, má to nějaký vliv? Bývá určitě nižší koncentrace. Teď už moc nesvítíme, ale svítili jsme dost často karbitkama a to je takový indikátor právě na COčko. Teď s nima už moc nesvítíme, protože to opaluje stěny a kazí to tu výzdobu. Ale jsou jiné přístroje, už krabičky na plyny, které sebou nosíme, že v zadních částech někde už se špatně dýchá, tak tam už ten vítr tam tolik neproudí, nebo vzduch, takže už je tam větší koncentrace. No. Takže pociťujete třeba nějaké stížené podmínky pro dýchání třeba v nějakých jeskyních? Někdy, ano. Myslíte, že si může člověk na stísněné podmínky v jeskyních zvyknout, pokud je někdo třeba klaustrofobikem? Může to překonat, nebo je to podle vás vyloučené? Já se to dá překonat, určitě. Já se třeba bojím vejšek, tak proto lezu do podzemí, protože tam je tma, tam nevidím, co je pode mnou. Ale i ten strach z vejšek se dá postupně překonat, protože zase je to cvičení horolezecký, takže postupně ho překonávám i v rámci tady toho koníčku, že člověk pro to musí něco udělat a zvykne si časem. No. Jsou jeskyně pro vás i po letech adrenalin, nebo je to spíš zvědavost a toho adrenalinu už tam přece jenom tolik není, jako dříve třeba? Adrenalin to je, protože furt se dá něco objevovat, takže vlastně teď při sčítání netopírů tak zrovna byl objeven nový komín po 20 letech, kdy se tam leze, tak všichni se hnali dolů, aby nahnali dílku a hloubku. Jo. Ale teď se podívali při sčítání netopíru nahoru a zjistili, že tam je nový komín. I díky světle novýmu, které tam dřív nedosvítilo, tak teď byla objevena nová chodbička. Takže je to i adrenalin, že furt se dá co nového objevovat. Kolik dnů v roce strávíte v jeskyních? No, těžko říct. Je to volný čas. Když jsou volné víkendy, tak třeba 30 dní v roce. No. Někdy i díl, záleží. Takže každý druhý víkend se zhruba třeba. Ano. Mnozí jeskyňáři instalují do jeskyní osvětlení, alarmy nebo i telefony a senzory, které hlídají prostory s krápníkovou výzdobou. Byl jste třeba také součástí nebo zapojený do nějakého podobného projektu? Nebyl. Byl jsem, nebo vím o jeskyních, které se prostě zabetonovaly, aby se zakonzervovaly, zmapovaly se a zakonzervovaly se pro další výzkumy, až budou nějaké lepší technologie, tak, aby se to nezničilo. Čidla se dávají samozřejmě proti neoprávněnému vstupu anebo lepší zámky. No.
Jak jsme se bavili o teplotních podmínkách, tak vlhkost vzduchu je v jeskyních také stabilní, zhruba 99%, což jsou asi dost mizerné podmínky pro provoz jakéhokoliv elektronického zařízení, že? No, je to složitější, no, hodně se to rosí, různý prášek, vlhkost, je to, tu techniku to trošku odrovnává, no. V souvislosti s tou vlhkostí, jaké použít materiály, jak správně temperovat a uzavřít plastový box ohledně elektroniky, to je jedna věc, ale protože je v jeskyních stabilní mikroklima, jak významně ho mohou poškodit a rozkolísat samotní turisté, což právě hlídají ta čidla, to mikroklima v jeskyních, nebo je přítomnost turistů mizivá z pohledu udržení nějaké stability mikroklimatu v jeskyních? Určitě máme na to velký vliv. Minulý rok jsme byli v severních Čechách, jeskyně Víl a podobně, tam jsou ty krásné ledopády a ledové útvary a tam to bylo vidět, když tam každý turista zapálil jednu svíčku. Jo. Ono to hrozně hezky vypadá, ale potom těch svíček tam bylo 100 a ty krápníky, ty ledové krápníky už tam prakticky nebyly. Takže není to určitě dobrý to nějak přehánět. No. Dočetl jsem se, že v některých jeskyních Moravského krasu musely být nastavené limity návštěvnosti tak, aby nadměrný turismus nenarušil příliš to mikroklima a tím pádem i tu krápníkovou výzdobu, takže dýchání mnoha osob může mít i takovéto následky, nejenom tady ty svíčky, ale i samotné dýchání. Určitě ano, mění se ta teplota, vlhkost, to není. To není dobré. A že v zahraničí jsme se setkali i tady, ale už se to naštěstí mění, že se mění i ty osvětlení jeskyň, protože pak se tam tvoří různý zase mechy a rostliny a to taky není dobrý. Je to právě díky tomu osvětlení, které tam to správné nemá. Tady to tam nemá co dělat, takže se to... Ono v podstatě nemá. Světlo, samotné světlo v jeskyních je nepřirozené. Nemá co dělat. Ano. Pečovoci, no. Co je noční můrou každého jeskyňáře? Protože jeskyňáři třeba bivakují v podzemí i několik dní. Jsou to jenom ty povodně, protože deště bývají skutečně nevyspytatelné, nebo i něco jiného, co vás děsí vyloženě v jeskyni? Mě děsí taky asi nějaký zával, že tam člověk uvízne, nedostane se tam odsaď. A vy jste třeba bivakoval v jeskyni několik dní v podzemí? No, ano, jednou, dva dny. Je to příjemné, no. Jo. Vlastně jaké to člověk bylo? Vlastně nemusí, vy nevíte, kdy se rozední? Ano, člověk nemusí ani zavírat oči a už je noc. To znamená, že to světlo jste tam ani nepotřebovali při tom spaní. Zasli jste. Jo, zasli jsme a nařídili budíka a řekli jsme si, jo, tak je 6 ráno asi. Jasně. To je zajímavý pocit. No vlastně, člověk si neřídí budíka, teďka se probudí a vlastně všude kolem tma a už je vlastně den. Je to takové vyklidnění v podstatě z toho dynamického, obrovsky, řekněme, rychlého civilizačního pokroku, tak vlastně člověk, to je úplně jiný režim, že vlastně? Ano, úplně to, člověk je takový upír. Akorát, že nikoli hlavou dole nespíte. Ano, v noci žije a pak vyleze ven a je denní světlo a je krtek. Jaké jeskyně, kromě těch českých, jste dosud navštívili? Nejenom třeba ledové jeskyně v rakouském Hamštatu třeba, o nich se ví, ale dočetl jsem se třeba, že i Slovinsko má obrovský potenciál pro speleologii, české expedice tam dosahují vynikajících výsledků. Byli jste třeba i na Slovensku? Na Slovensku jsem nebyl, jezdí tam kolegové, rád by se tam podíval a to je opravdu bohatá, nádherná oblast. No. Tam jsou několika kilometrové jeskyně, že členové z naší skupiny tak jezdí i do Turecka, kde objevují, mapují jeskyni, takže těch lokalit po světě. A vy jste třeba osobně byl tady v Bulharsku, Rumunsku a kde ještě dále? Německo, Slovensko, spíše to ta Evropa teda zatím. No. Jakou jeskyni jste si nejvíc oblíbil, jaká vám nejvíce učarovala, čím konkrétně? Třeba nejenom tady v České republice, ale kdekoliv. Máte nějakého favorita vašeho? Nějakého favorita nemám. Oni jsou, každá je nějaká zajímavá, všude najde, každá má nějaké svoje specifikum, nějakou raritku, takže jako úplně favorita, těžko říct, asi ne. Každá je něčím uchvatná, no. Překvapující. Jakých zahraničních expedicí jste se zúčastnil? Jednalo se spíš o akce party několika nadšenců právě z té vaší skupiny, že jste se rozhodli, že někam vyrazíte, nebo to bylo pod zastřešením nějaké oficiální expedice, nebo si tak jako řeknete, sejdete se a řeknete si, tak tam jsme ještě nebyli, tam bychom se mohli podívat, nebo jak to vůbec vzniká, když plánujete, kam pojedete? Spíše jsme parta nadšenců, že si řekneme, tak na prázdniny jedeme
objevovat jeskyně zase někam jinam, buď to od kolegů, který nám dají nějaké mapy, že tam byli, že stojí za to se tam podívat, nebo si najdeme něco svého. Spíš je to takové odreagování, taková dovolená místo u moře, tak sebereme auta, naložíme vybavení a jedeme na 14 dní, na 3 týdny bádat do východní Evropy. No. Existuje třeba nějaký věkový limit, dokdy lze bezpečně absolvovat mnohdy náročné výpravy do veřejně nepřístupných jeskyní? Je nějaký věkový limit, nebo všechno závisí na fyzické kondici bez ohledu na ten věk? Nebo znáte třeba nějakého nejstaršího jeskyňáře, aktivního? Nejstarší jeskyňáře u nás máme hodně. U nás je vlastně ve skupině věkový průměr 53 let. No, to je dost. Takže myslím, že věk určitě nerozhoduje a naopak ty nejstarší jeskyňáři jsou takový jakoby nejvíc do toho zahlodaný, že ty udělají ty práce nejvíc, protože ty to furt nějak drží, no. ty mladí jsou trošku línější. Když si představíte, že byste v jeskyni přišel o stroj světla, může se rozbít svítilna, nejenom vybít baterie, protože určitě nosíte náhradní svítilnu, záložní zdroj energie, záložní zdroj světla, tedy, jak jste zmínil, ztratíte možnost komunikace s nižším světem. Dokážete si představit, jak byste se v takové svízelné situaci z jeskyně dostal? No, tak asi tak pokusil bych se podle hmatu, to je asi vlastně jediná možnost, a kdyby byl člověk v místě, že jsou nějaký komíny a bylo by to nebezpečný, tak je asi nejlepší počkat na záchranu. Proto vždycky říkáme, když někam jdeme, tak je dohodnuto, že do 6 hodin, do 24 hodin nevylezeme, tak vyjede druhá parta se podívat, co se stalo. No. Takže buď to po hmatu, nebo čekat. No. A kdyby to bylo v zahraničí, což taky je, tak tam se rozdělujeme na skupiny. Že vždycky za hodinku vylezeme, když ne, běžte pro nás. Jasně. Je to o té součinnosti s kolegy. No. A jak to třeba řešíte s odpadky, abyste neznečištili, nezanedátili prostory jeskyní? Všechno si taháme nahoru, jako to by to tam vypadalo. No, já si myslím. Takže všechno taháme nahoru a i co se týče vyměšování, jasně. Jak to tady řeknu, tak všechno nahoru prostě. Jasně. Do petek, vydrž to, nebo vylez. No. Jasně. Myslíte, že v budoucnu bude v jeskyních i Wi-Fi? Si blížíme k závěru. Já doufám, že ne. Proto vlastně tam není ani mobilní signál, tam se nedoplazí, že? Není. Je to, a i tím je to nádherný, že tam tak možná při té záchraně pomoci by to bylo dobrý, ale už to vidíme, jak by to tam všichni fotili, lajkovali a sdíleli. Takže to, že tam není internet a doufám, že nikdy nebude, tak je to takový dobrodružný, že tam je člověk úplně ztracený. Ano, proto vlastně není ani opodstatnění. Lidé, když jdou do jeskyně, tak chtějí slyšet výklad průvodce a jednak koukat na jeskyni a ne, aby čučili do tabletu, do Facebooku nebo na e-maily. Ale třeba by někdo v jeskyni mohl jako doprovodný program díky Wi-Fi poslouchat i náš program na svobodné vysílači, zatímco teď musí vylézt ven z jeskyně, aby si nás poslechl. To byl speleolog Karel Křtěn. Já vám děkuji za úžasné vyprávění o jeskyních, ať se vám daří, buďte opatrní při dalších vašich výpravách. Jaký máte pozdrav vy jeskyňáři? Vodáci mají třeba ahoj. Vy se zdravíte, jak máte nějaký rituální pozdrav vy jeskyňáři? Tak většinou se zdravíme po hornicku zdař Bůh. Zdař Bůh, jasně. Já jsem měl na mysli třeba něco stáhlíme samohlásky, aby se v tom tunelu dobře neslo. Tak to ne. Ahoj! Tak ahoj! A zcela konvenčně, poněkud nudně a politicky korektně nashledanou, neboli ahoj. A budu se těšit třeba i někde příště u nás na svobodném vysílači se speleologem Karlem Křtěnem. Karle, děkuju. Děkuju za pozvání, hezký večer, nashledanou. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom na stránkách svobodného vysílače, ale můžete zavítat i na náš YouTube kanál youtube.com/c/radio-sv-studio-tapin-radio, kde prosím klikněte na tlačítko odebírat v pravé horní části obrazovky, abyste se stali odběrateli našeho kanálu a nezmeškali jste tak žádnou z řad našich premiér, které pro vás chystáme a které budeme postupně vysílat. To by bylo všechno. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám příjemný a s ničím nerušený poslech dalších pořadů a těším se s vámi příště opět naslyšenou. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.